Takže čau a vítejte u dalšího videa a dneska vás vítám u hry D-Worlds. Tato hra se nepočítá do mé série, i když je na Steamu free to play, tak to ani nebude zaopatřeno, zadáno, přidáno do série Free Steam Games, která brzy začne. Ale prostě vybral jsem nějakou náhodnou hru, kterou jsem ještě vůbec nehrál a právě si jdu zahrát, takže to budou extra fail, takže takové video ne video. O ničem, s ničím, možná o ničem. A my se na to jdeme podívat. Jakou si dáme mapu? My začneme někde, kde je takových 9 lidí. Máme CTF-ko a tady máme vysoký ping, to se mi nepáčí. To se mi hodně nepáčí. Ne, my zkusíme další sem, tady to vypadá jinak. Tak, a koukneme se, co to vlastně je. Mě to samotného zajímá, co to je. Feel free to join our TeamSpeak, bla bla bla. Na TeamSpeak já vám seru, na ten já nechci jít. Tak. Takže vidíme, že jsme tu za nějakou kuličku modrou, která má dvě nádherné oči. A umí jí střílet, ty krávu, to je chytrá mrka. Pozor, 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 máme tady žihadistu, pozor, dámy a pánové, žihadisté jsou nebezpečná rasa. A to je, byste se určitě měli vyhýbat, dámy a pánové. Žihadistů mne, žihadisti ne, to jsou prostě imigranti, které my to nechceme. Tak já kouknu na tohle, on to má nějaký, to je nepříjemné, to je nepříjemná situace na to, pomoc. Nevím, kde je nepřátel. Ej! Červený je shit, asi to je proti mě, že? Shit. Ano, shit byl proti mě. To je nepříjemná věc. My jsme modří a oni jsou červení. To je nádherná věc. To je prostě úplně suprové. Tak. O, drsně. A dámy a pánové, my tu máme nějaké bombičky. Super, už aj vím. Kolečkem se to normálně přepíná, nejsou žádný extrémní zkratky, takže to vypadá zajímavě. Vypadá to, že potřebujete akorát u sebe myš a mezerník, abyste mohli skočit. Nepostřel jsem tu, jestli potřebujete ještě něco jiného, ale asi ne. Já tím, že jsem se nedíval do nastavení, do kterého byste možná i mohl podívat, ale jo, jdem se podívat. Ovládání, o, tady máme ovládání citlivosti myší, ano, ne, hlasování, chat, ostatní, zbraně, kladivo, pistolka, to můžu všechno udělat, ale přece to můžu všechno udělat kolečkem, nebudu to přece dělat přes F1, nebo přes to tam, to by byla asi hodně velká blbost to dělat přes to, že? Jo, dámy a pánové, já si to taky myslím, že by to byla hodně velká blbost, nicméně, jdeme na to, máme tu zrovna tady tuhle, máme tam, dávat se tu sračku pomoc, prosím, skoč tam modrý kulišáku, doufám, že s tebou něco dokážu, ou. A kurňa, to nedopadlo dobře, ještě nemáme ani jednu skóre, což je teda smutné, na to, že to hraju poprvé úplně. A my se na to jdeme podívat, co nás tu čeká v hlubokém podloubí, kde najdeme možná i diamanty a něco si vykrastíme. A svíňo, mám tě, ha, máme první kill, dámy a pánové, to si musím užít, to prostě musí dobře dopadnout. Ou, ta mrcha nechce, už to vím. Ne, já to prostě neskočím, já jsem prostě lůze. Super, zvládli jsme to, vyskočili jsme se, to je další velké bezvýznamné plus, které jsme tu zvládli. Super, když jsem ho nekilnul, ale přežili jsme, to se také počítá, ne? Teď nás dostali. Hnusní červení obluďáci, kteří jsou úplně vlastně stejní jako my, ale ve skutečnosti nejsou stejní. Nicméně červení vyhráli, což je velice smutné. A nám začne brzy nové kolo, na které se hodně těším. A je tu. Je tu nové kolo, kde se můžeme ukázat, co je ve mně, co je v Gradinovi a jeho modrém kuličkovatém kamarádovi, s kterým právě teď hraju. Tak. Já se musím jít tohle, grappling hook nebo něco, prostě mě to připomíná tu sračku z Terrarie. Jako myslím tu zbraň blbou, ne? Jakože teda je sračka, to bych si nikdy nedovolil říct. Tak. Hajzl nám to vybral, ale máme tu brokovnice, to je moje, dámy a pánové, to je moje. To je prostě moje věc. A až já počkám nějakého zelňáka, tak mu to nandám. Ha! Já jsem ti to nandal, co ty smeš, nejde. Tak, ale my teď máme jiný problém. Škoda, že jsme ho nezabili. To byla superová šance. Sakra! Ale už máme jeden kill, dám na pare. Už máme jeden kill, to si myslím, že se cení. Protože to tu ještě každý nemá. A my jsme právě mezi nimi, kteří to mají už.
mezi těmi, kteří už dosáhli prvního killu a jsou prostě nejlepší. Tak, tohle je fakt doopravdy bláznivá hra a myslím si, že má hodně i lokalizaci, takže je tam hodně jazyků, což si myslím, že je taky super, i když tohle hře asi moc té češtiny ani nepotřebujete, protože tohle je prostě bláznovka, ve které nepotřebujete moc nic až tolik chápat, až na rychlé ovládání, které byste maximálně nepochopili, pokud byste hráli vaši první hru života. To si myslím, že pochybuji, že tohle bude vaše hra první hra života. Takže prostě bláznivka. Myslím si, že tato hra jako doporučit, nedoporučit. Já jsem se na Steamu tolika jako zase s takovými to 2D žánry bláznivými střílivými necetkal, takže mohla bych se i v budoucnu možná i objevit jako v prvním díle Freestream Games, protože jako, nevím, jako dám na panové, prostě tohle je hra, která vás zabaví na pár minut. Prostě není to hra, u které strávíte hodiny, nebo to byste museli být magoři, ale prostě myslím si, že na chvilku, na pár minut, prostě když se chcete odreagovat, přijdete ze školy úplně unavení, úplně na sračku, tak by vás možná mohla i na tu chvíli právě zabavit, což si myslím, že je právě účelem této hry, zabavit vás na chvíli. Nestrávit u ní miliony dnů, nevím, jestli se tady nějak vylepšuje prostata. Oh, už toho je teďka moc, už jsem toho řekl moc, dámy a pánové, těch slov na p. Tak, necháme slovíčka na p, necháme slovíčka na p, na pokoji, no a pustíme se do hraní, protože my to máme, džihadisté, a zase porazili, jsou to nepříjemní, prostě jsou to nepříjemní chlápkové, kteří nás jednou budou chtít ovládnout, ale já jim to nedaruji, já jim to prostě nedaruji. Tak, kde máme další potvory, které se nás snaží obalamutit jejimi triky, aha, už je to máme. A ty se, čeká jsem na ně jako pes. Tak, kde jste dámy a pánové, kde jste? A tady máme červeného mrďáka. Já mu dám. Ou, ale on mě dal. Ale máme aspoň tři, nejsme úplně nejhorší. Což si myslím, že aspoň něco. Něco aspoň, o čem můžu říct, že to je plus. A není to úplný mínus, kterých bývá hodně, ale hodně, ale hodněkrát hodně. Tak, máme tu brokovničku. A tak pojď ty kurva. Já ti nic neraduji. Tak, svině, aha, kurva. To je nepříjemnost. Ou, oh, ale ona zase dostal, to je hrozný žádný satle, to je úplně usama by vlády a nevím co všechno ještě dohromady. Prostě je to zasranej zamrdanec, který ho prostě nemám rád a s tím se musíte smířit. Oho, červení prohráli, to je hrůza. Nicméně dáme panové, dáme si poslední kolo. Nevím jak to kolo dlouho trvá, ale dáme si samozřejmě poslední, protože u této hry nevím co bych strávil, takže je před námi posledních 5 minut této hry. Tož asi je, se mi zdá teda hodně dlouho u téhle hry. Prostě u téhle hry fakt asi bych nestrávil extrémně moc času, ale myslím si, že prostě, jak už jsem tu po několikátý opaku na chvíli by vás to i mohlo eventuálně zabavit. Což si myslím, že je cílem. Takže to by bylo z mých hlavních keců všechno. Chtěl jsem prostě jen něco si zahrát a hodit na YouTube. Abych se prostě trochu rozkecal, protože jak jsem teďka moc natáčel, tak nejsem trošku rozkecaný a chci i to své mluvení, to své komentování her trošku někam posunout, aby to prostě bylo zábavné. Neusnuli jste u toho, jako já někdy usínám u někých videí, které jsou zábavné, ale stejně u nich usnu. To se stává bohužel realitní. Víte co, ležíte pěkně v posteli, máte půlnoc, pustíte si například nějaké video na YouTube. Položíte si tablet na peřinu a díváte se, no a najednou je ráno, video je dokončené, no a vy vůbec nevíte, o čem je. To je prostě tvrdá realita, která se mi děje den co den a je to tak prostě. A máme tu granátometníka a dostali jsme ho výborně, už máme první bod zase, to je super. A ty svině, jedna svině, a žádista. Ou, ale teď jsme to bohužel schytali my. Od nějakého Voxel Tia. Tady jsou samý T, jako není to jako to VE, jako není to jako TA, jako čaj, naštěstí. Ale máme tu žádistu, ale teď máme doopravdy žádistu, protože jsem si dal samurajský meč, nebo co nějakou hajzlovinu, kterou nás se snaží zničit. A sakra, ona zase zničil, a nás teďka zničil A. Pětkrát A nás zničilo, tři velké A a dvě malé A, což je prostě hajzl. Hajzl Ačkovej, který nás prostě zabil. A já mu to nedaruji, já mu to prostě nechci darovat. Máme tu točíš Darkizina, nějakého sráčeho, který nás opět zabil.
dámy a pánové, to mě nepříjemné. Nicméně můžeme si zrekapitovat, co tu všechno můžeme najít. My tu můžeme najít brokovnice, my tu můžeme najít nějaké dynamitoházeče. Co jsme tu ještě nemůžeme najít? My tu můžeme najít srdíčka a brokovnice tu můžeme najít. No pár věcí tu je, není to teda jako samozřejmě hraju na jedné mapě, takže určitě, asi určitě víc map a možná i víc herních módů. To nevím, to vám neříkám, na tu hru opravdu poprvé, nicméně. Najděte si ji na Steamu, jmenuje se TTE Worlds, takže prostě docela zajímavá hra, která má doopravdy pár mega, nevím, jestli měla, no do 100 mega měla prostě, určitě 100% neměla, víc jak 100 mega, asi měla kolem 20. O, co to máme, dámy a pánové, to jsem ještě neviděl, tuto zbraň. O, tu si ale nechci vyplýtvat. Dechni, dechni, ohohohoho, on umřel. Naší náručí. A teď jsme ale zechli mít, jo, ten od nás nejlepší, už má 10 zabitých, tak to je opravdu džihadistický borec, kterému prostě patří potlesk, dámy a pánové, potlesk, protože být džihadista, který už zabil 11, to je suprové. Nicméně modří vyhrali, takže asi to nespočívá. My tu máme žida, dámy a pánové, vlevo nahoře darky.cz je žid, dívejte, tady má vlajku, je žid. A nahoře my máme švéda, a tam máme nevím, co je to za vlajku, a tam máme Portugalce nalevo ještě, no a. Ha. My tu máme Izraelistu, no tak to od to jdu opravdu, když nejsem rasista, ticho. No doufám, že se vám dnešní takové zvláštněné video z hry T-Word líbilo, pokud ano, zanechte like, nebo pokud máte jakoukoliv otázku, napište mi dolů do komentářů. A pokud chcete, tak video sdílejte, anebo můj YouTube channel, anebo si naserte. Nicméně, abych s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.